Piráti se v šestém přípravném utkání představí podruhé za sebou v domácím prostředí. Než si v krátkosti představíme soupeře z Kadaně, ohlédneme se za úterní bitvou s karlovarskou energií. Proti Západočechům začali Piráti velmi dobře. Na sklonku třetí minuty v početní výhodě zavezl David Květoň puk do útočného pásma, mezi kruhy posunul za sebe na najíždějícího Jana Rutu, jenž otevřel skóre zápasu. V závěru 16. minuty vyhrál Vladimír Růžička mladší buly pro Jánošíka, najel si před branku a tečoval nahození slovenského zadáka mimo dosah závorky. O přestávce však Piráty dvougólové vedení nehrálo. Matěj Zadražil využil zaváhání v chontovské rozehrávce a po přihrávce od zadního mantinelu v poslední minutě na dvakrát překonal Kopřivu. Ve 37. minutě ujeli karlovarští ve vlastním oslabení do přečíslení, ale Hřebek se dobře vrátil, akci překazil a založil útok, na jehož konci David Květoň přihrál z pravého kruhu do levého a Marek Hovorka trefil odkrytou část branky. Na startu třetího dějství energie opět snížila na rozdíl jediné trefy. Vojtěch Tomeček potrestal po Kverkově přihrávce další nepřesnou rozehrávku Pirátů. Stav 3-2 zůstal na kostce nad ledem až do závěrečné sirény, přestože energie v samotném závěru odvolala brankáře a hrála v šesti. Piráti těsný náskok uhájili a po třech porážkách zvítězili. Asistent Jan Šťastný ocenil zejména zlepšení v oslabení, v němž Piráti tentokrát neinkasovali ani jednou, ale upozornil, že trenéři viděli spoustu dalších chyb. Tak my jsme rádi, že jsme po dlouhé době zase dokázali zvítězit. Samozřejmě to vítězství nepřeceňujeme, protože víme, že hostující soupeř přijel bez sedmi hráčů, který si myslíme, že bude tvořit jejich kostru. My jsme měli výborný vstup do toho utkání, měli jsme slušný pohyb. Myslím si, že ve druhé třetině jsme se trošku uspokojili, přestali jsme bruslit a samozřejmě z toho pramenily chyby a vyloučení a od půlky zápasu soupeř přidal na bruslení, na důrazu a to si myslím, že nám dělalo trošku problémy, co proti těm utkáním minulým bych chtěl, jakoby, co nám šlo dneska, tak byla hra v oslabení, kde jsme se nějaké věci ukázali a začali tam fungovat, takže to si myslím, že bylo slušný, ale my musíme hodně pracovat, je tam strašně moc nedostatků, v některých fázích jsme lehkovážní a mohlo by nás to sezóně mrzet, takže samozřejmě ještě je dost času na vypilování těchto věcí a my budeme muset opravdu pracovat. Kadaň obsadila v minulém ročníku první ligy sedmé místo, ovšem už v předkole nestačila na 10. Ústí nad Labem a z play-off vypadla. Po sezóně nebylo několik týdnů jasné, zda prvoligový hokej ve městě zůstane. Nakonec vše běží stejně jako v předešlých letech. Sportovní klub je partnerským týmem Pirátů, kde dostávají prostor mladí hráči po skončení v juniorské kategorii. Hlavním koučem je stejně jako v minulém ročníku Jaroslav Beck, jeho asistentem Josef Dušek. Mladý tým si zatím v přípravě počíná velmi dobře. V úvodním přípravném klání si Kadaň na domácím ledě poradila s Ústím nad Labem, které porazila 4-2. Následně sportovní klub zvítězil opět před svými fanoušky 3-1 nad Litoměřicemi. První a zatím jedinou porážku v normální hrací době utrpěli svěřenci Jaroslava Beka ve třetím duelu doma proti Mostu, jemuž podlehli 2-5. O týden později na ledě soupeře však kadaňští porážku Mostu vrátili a zvítězili 3-1. Zatím poslední souboj podstoupili hráči ve žluto-černých dresech v krajské metropoli a pod Střekovem padli po nájezdech. Zajímavostí zápasu je fakt, že po dvou dnech se mohou v SD aréně objevit 4 hráči karlovarské energie. V Kadani totiž vypomáhají obránci Tomáš Dvořák s Martinem Rohanem a útočníci Tomáš Rohan s Dominikem Vaňkem, kteří nastoupili za tým z lázeňského města proti Pirátům v úterý.